Dobré odpoledne, dobrý den. Vítejte u dalšího webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dneska nás bude zajímat environmentální výchova a konkrétně voda, a to ve spojitosti s naším spotřebitelským chováním, ať už zodpovědným v lepším případě, anebo bohužel nezodpovědným. Lektorkami dnešního webináře projektu SIPO jsou Ivona Koutná a Monika Havlásková. Dobré odpoledne. Dobrý den. Dobrý den. Vy obě působíte mimo jiné jako lektorky v neziskové organizaci Líska. Věnujete se dalšímu vzdělávání pedagogických pracovníků a spolupracujete s celou řadou odborných i zájmových pracovišť organizací. Představili byste některé z nich? Poprosím Moniku Havláskovou. Takže ještě jednou dobré odpoledne. Líska je vlastně občanské sdružení, které sdružuje všechny zájemce v rámci Zlínského kraje o environmentální vzdělávání. A jsou to ať už školy, tak střediska třeba volného času, které vzdělávají, dělají výukové programy, jsou to další neziskové organizace v regionu, které se zabývají těmito tématy a společně vlastně se snažíme posouvat tu osvětu, ať vůči veřejnosti, tak vůči třeba právě pedagogům, dětem, žákům. Takže to je naše hlavní náplň a naše hobby, si dovolím říct. Jak vím, tak vy konkrétně působíte ještě jako ředitelka jednoho sdružení, představila byste také a máte za sebou i práci na velmi zajímavém biletinu. No, ono je to v podstatě tak, že vlastně všichni ti členové té naší neziskové organizace jsou zároveň zaměstnanci, často řediteli, vedoucími pracovníky jiných organizací, takže je to pro nás někdy velmi náročné, ale děláme to rádi. Já jsem teda zároveň ředitelkou střediska volného času, které má jedno z pracovišť právě Centrum ekologické výchovy, které už se vlastně přes 20 let věnuje environmentálnímu vzdělávání a my se snažíme vlastně tvořit různé materiály, jak pro pedagogy, tak pro veřejnost, různé metodické materiály, různé pomůcky, takže opravdu cílem Lísky je pomoci všem a šířit co nejvíce to, co je třeba. Možná vás ještě stručně doplní Ivona Koutná. Tak já vám taky přeju hezké odpoledne. Vy jste se ptala na ten biletin a sama jste již říkala, že spolupracujeme s řadou organizací, tak environmentální výchově je těch témat víc, ale my se hlavně věnujeme tématům jako je přírodní zahrada, právě ta voda, ptáci, ale taky podpora místních regionálních řemeslníků a fair trade, takže Líska je mimo jiné členem Československo fair trade a podporujeme třeba fair tradeové školy, v Setíně je takové specifické, že kromě města, které má titul fair tradeového města, tak ještě máme 4 fair tradeové školy. A jak jste se ptala na ten biletin, tak moje taková srdeční záležitost jsou mateřinky a už několik let, nebo vlastně od samého začátku působím jako šéfredaktorka biletinu Mrkvička, což jsou, nebo cílovou skupinou jsou právě mateřské školy, které se zajímají o environmentální výchovu. Já vám děkuji. A jak říkala ještě, Monika, že toho děláme jako hodně, tak hlavně se věnujeme teda vzdělávání učitelů, protože si myslíme, že když jim ukážeme ty různé náměty a věci, které jdou ve školách dělat, tak to potom právě můžou hned dělat s těma dětma, což nám přijde jako nejvíc užitečné, vlastně pomáhat a podporovat tu výuku ve školách. A naším takovým velkým tématem poslední let je učení venku. Dnešní webinář se zaměří na vzdělávací program Voda, život v každé kapce. Vy nám ještě řeknete něco málo ze zákulisí jeho vzniku a také jste zmínila, že právě se školami spolupracujete, tak jak vím, tak ten program také přímo tam osobně představujete, což určitě je tou nejlepší cestou. A prosím, jak tedy vznikl? Takže ten... To je takový dlouhý příběh, omlouvám se, Moni. Dobré. Vlastně k tomu vyzvala paní radní z Zlínského kraje a vedení Povodí Moravy, protože právě si říkali, že by bylo hrozně fajn, aby děcka vůbec věděli, odkud se ta voda bere a jak se s ní nakládá, kdo se o ní stará a co to všechno vlastně obnáší, že to není úplně legrace vyčistit tu vodu, která proteče našimi byty a školami. My jsme oslovili učitele, s kterými dlouhodobě spolupracujeme, protože mimo jiné děláme i vzdělávání pro školní koordinátory EVVO a ti nám vytipovali pár témat, která jsou důležitá v 6., 7. a 8. ročníku a že jsou to i témata, s kterými se třeba tak úplně, ne že by nevěděli rady, ale že jim třeba berou hodně času na tu přípravu nebo se jim nedaří úplně k tomu získat všechny informace.
Ty jsme pak skonzultovali s vedením Povodí Moravy a vznikly vlastně 3 takové výukové bloky pro projektové dny. A jak od vás vím, tak pedagogové dneska dostanou k dispozici mnoho výukových podkladů a doporučení třeba, jak se vodě a našemu spotřebitelskému chování věnovat v rámci celého projektového dne. Prosím, nazdílejte prezentaci, obrazovka a internetový prostor jsou vaše. Děkuji, že jste si udělali čas, a to za Národní pedagogický institut České republiky a konkrétně projekt SIPO. Tak vidím první slide, tak můžeš ještě hned na ten druhý, kde je vlastně obsah toho dnešního webináře, který by měl trvat 90 minut. A my to máme vymyšlené tak, že teď vám řeknu nějaké úvodní informace, potom vás Monika seznámí s programem pro 6. a 7. ročník a já si pak vezmu 8. A ještě bychom vám chtěli říct, že vlastně po každém tom ročníku bude nějaký malý prostor k tomu, abyste se mohli ptát. Můžete se ptát buď napřímo nebo do chatu. A když to nebudeme stíhat, když budeme vidět, že už se ten čas nám nějak krátí, tak určitě si necháme čas na konci, takže nemusíte se bát, že by na vás úplně nedošlo na ty dotazy. Takže toto je ten náš program a já poprosím teď Moniku, jestli by to překlikla na ten další. Tak, to máme takový obrázek, aby jsme vás trošku naladili, že se to týká teda vody a těch kapek, které tvoří vlastně celkový koloběh vody na naší planetě. Tak, jak to vlastně vzniklo, to už jsme říkali v tom úvodním rozhovoru, že to bylo zadání Povodí Moravy, které si přálo vytvořit nějaký výukový osvětový program pro druhý stupeň základních škol, aby bylo jasné, jak se s tou vodou nakládá, tak aby hlavním cílem teda bylo vlastně předat dětem nějaké znalosti, dovednosti, tak aby s tou vodou odpovědně hospodařili, aby si uvědomili ten význam, co to všechno znamená, to nakládání s vodou. Náš cíl Lískovi bylo podpořit aktivní zájem žáků o téma voda právě v návaznosti na očekávané výstupy, tak jak je vy, učitelé, znáte nejlíp v té oblasti EVVO. Můžeme dál. A k tomu jsme teda oslovili ty pedagogy, jak už jsem říkala, zjistili jsme témata, která mají ve svých učebních plánech. A z toho všeho jsme vlastně vytvořili v našem lektorském týmu 3 výukové programy, které jsme položili jako základ výukového bloku projektového dne, a to z toho důvodu, že ten výukový program trvá jenom 45 minut, což se nám zdalo hrozně málo, a hlavně to probíhá hlavně ve třídě. A my jsme si říkali, že by bylo fajn, aby ty děcka se dostaly i ven, takže jsme to vymysleli, celou tu strukturu, jako projektový den. To je vlastně náš lektorský tým. Vytvořili jsme určitou jako strukturu, která se opakuje v každém tom ročníku. Ta část je vlastně motivační, kdy se pracuje s žáky před tím samotným výukovým programem. Učitel dostane metodiku, vy taky budete mít ke stažení k dispozici. Je tam odkaz na video motivační, takže můžete se těšit, že u každého toho ročníku vám pustíme kousíček toho motivačního videa. A k tomu dostane žák nějaký pracovní list nebo nějaké úkoly. Ty můžou udělat i doma, nebo je to vhodné i jako základ pro online výuku, nebo to můžete dělat i v hodinách, záleží, jak vám to vlastně sedí. Potom následuje ten výukový program. My máme udělanou metodiku pro každý ten ročník. Ten program teda trvá těch 45 minut, to znamená jedna vyučovací hodina. A buď ho vede náš lektor Lískový, anebo ho můžete vést i vy jako učitelé nebo jakýkoliv další pedagog, protože já osobně taky nejsem žádný vystudovaný biolog a proto je tady Monika, aby mě v těch odborných věcech jistila, ale můžete to vlastně po tom dnešním webináři, pokud do toho budete mít chuť, tak podle té metodiky si vlastně nachystat i vy. No a pak následuje třetí část, taková jako aktivní, kdy děti během toho programu zase dostanou nějaký návod, nějakou inspiraci nebo přímo zadání pokusu, tak aby vlastně aktivně řešili, aby zúročili to, co se naučili během té výuky nebo během té motivační části, tak aby to zúročili buď zase ve třídě nebo ideálně někde venku při nějaké exkurzi nebo pozorování a podobně. No a po všech těchto 3 částech ideálně, pokud proběhne nějaká zpětná vazba. Takže vidíte, že to má vlastně atributy té projektové výuky, že tam je ten úkol pro děti, nějaké zadání, k kterému
Oni se musí svoji vlastní píli a svoji vlastní práci dopracovat. Pak je tam program, který vede ten lektor nebo učitel, a pak je tam aktivní práce na závěr toho tématu v tom daném ročníku. Tak, můžeme dál. A tomu výukovému programu, jak jsem říkala, předchází práce žáků podle zadání, takže vy taky budete mít k dispozici v tom celém balíčku různé pracovní listy. Je to označené, pro jaký je to ročník, ke kterému to je programu, a můžete vlastně to dětem zadat teoreticky i bez toho, že byste s nima potom dál pracovali. Jsou to jako různá témata, která stejně podle toho, co nám říkali vlastně ti naši spolupracující učitelé, jsou to témata, která vy stejně v rámci výuky probíráte. No a úplně nakonec je opravdu dobré jít s těma dětma ven. My doporučujeme nějakou exkurzi, víme, tuším, myslím, teď Moni, pomož mi, jestli to je 7. ročník, kde je to v Osnovách. Myslím, že o 8. se chodí na ty čistírny nebo úpravny vod. Takže to stejně plánujete v rámci toho svého školního vzdělávacího programu. A my ještě jako takovou podporu jsme vymysleli, že na konci té příručky pro vás, jako pro učitele, tak je takový návod právě na tu práci v terénu a máme k tomu i sadu pomůcek, které je možné u nás více potom se zapůjčit, ale jsou to v podstatě věci, které jsou pro vás určitě docela dobře dostupné. Tak, cíle celého toho projektového dne tak je vlastně získání a rozvoj znalostí o tom tématu. My jdeme jako kdyby od té naší domácnosti přes vodu v krajině až pro ty globální rozměry. Chceme při každém nebo v každém tom ročníku opravdu klademe důraz a upozorňujeme na ten význam vody, na to, že je to velké téma, že teď je ta voda ve velkém ohrožení a s tím samozřejmě souvisí řada dalších problémů, které postupně těmi jednotlivými ročníky procházejí. Ideální je, pokud tím ti žáci projdou vlastně postupně, že začnete tu 6, pak 7 a 8, pokud je to jenom trošku možné. No a samozřejmě podpořit ty znalosti, dovednosti k tomu aktivnímu přístupu, aby oni sami se o to téma zajímali, aby byli samostatní, aby si získávali ty informace. Víte, že se hodně mluví o tom kritickém myšlení, o práci s informacemi, ale podporujeme během těch programů i sebevědomí žáků, kdy oni plní nějaké situace, úkoly, které jsou jim svěřené a co máme zkušenosti, protože jsme to vlastně už několikrát učili, ten program, tak děcka to hrozně baví a opravdu ty úkoly řeší s takovou jako vervou. Tak, tak, tady to je něco pro vás, když si píšete přípravy určitě nebo nějaké projektové dny, tak tam potřebujete určitě takové formulace, takže tady tak to máme popsané v těch metodikách, takže vlastně, že chceme, aby žáci porozuměli té vodě jako takové, aby pochopili tu jedinečnost, ale samozřejmě také fyzikální, chemické vlastnosti, nějaká badatelská výuka tam je, takže takové ty základy badatelství a hlavně potom, aby šli jako dál a přemýšleli o tom, co můžou udělat oni sami. Tak a teď se dostáváme k těm jednotlivým ročníkům. Takže jak jsem říkala, ideální je, pokud oni tím projdou postupně. Možná ty informace jsou na vás příliš rychlá, tak chci jenom zopakovat, že pro každý ročník je udělaná metodika, tu vy budete mít k dispozici, podle té můžete učit. Je tam vlastně postup, jak té části motivační, tak té části výukové, tak potom té závěrečné. Jsou tam vzory těch pracovních listů, jsou tam seznamy pomůcek a jsou tam i nějaké takové taháky pro ty, kteří třeba nejsou v tom tématu úplně kovaní jako já, aby se mohli podívat prostě, kde najdou nějakou oporu. Je tam i spousta zajímavých odkazů na různé weby, pokud vás nějaké to téma víc zaujme, tak se můžete podívat třeba u toho 8. ročníku spotřeba vody, tak jsou tam i další odkazy na třeba ekoškolu, která se hodně věnuje tady tomu tématu voda a té badatelské výuce, jo, nebo zase u vody v krajině, to máte i odkaz na nějaké mapy a podobně. Takže u každé té metodiky si můžete něco najít. A pak je ještě jedna taková zhrnující metodika pro učitele, protože my, když ty programy nabízíme školám, tak běžně tu metodiku pro ten každý ročník jako nedáváme, ale dáváme tu velkou metodiku pro pedagoga.
kde jsou shrnuté ty programy podle těch jednotlivých ročníků. A pak jsou tam ještě takové návody, co můžete s dětmi dělat po skončení tady těch všech třech témat. Tak můžeme dál, Moni. A teď už vidíš, to akorát vyšlo, teďka ti předávám slovo a začínáme programem pro šestý ročník, kterým teda vás provede Monika a já si na chvilku odpočinu. Tak já i děkuju za předání slova. Jak už říkala, vlastně ty metodiky jsou udělané tak, že i když třeba nemáte od nás celou teďka tu krabici, nebo my tam nemůžeme dojet třeba do Plzně to odučit, tak si myslíme, že většinu toho s pomocí té metodiky si zvládnete třeba připravit i sami, využít pomůcek ve škole a podobně. Máte tam i opravdu odkazy a nafocené ty pomůcky, abyste věděli, co třeba my doporučujeme, co máme vyzkoušené, co funguje. Takže věříme tomu, že každý si v tom najdete a jestli použijete jednu aktivitku nebo uděláte celou vyučovací hodinu nebo nějaký celý vyučovací blok, nebo tomu budete věnovat celý týden, včetně nějakých exkurzí, už bude na vás, ale věříme, že vám předáme tu inspiraci, co všechno se tady s těmi tématy dá dělat. Program pro šestý ročník je tedy zaměřený opravdu na to základní, kde se ta voda vzala, jak funguje koloběh vody v přírodě, takže trošinku opakujeme i to učivo z prvního stupně a dostáváme se postupně do těch hlubších témat, a tak, aby ty děti opravdu, nebo ti žáci si uvědomovali, že je to jejich součástí, že bez té vody opravdu nemohou fungovat ani oni, ani cokoliv dalšího na této planetě. Takže je ta struktura je u všech těch programů stejná. Většinou vyučující, pokud to je tak, že my tam jedeme odučit ten program, vyučující dostane většinou týden předem, nebo se domluvíme, kdy k dispozici to video nebo odkaz, dostane k dispozici ty pracovní listy pro ty žáky a oni si v některé hodině předtím ty videa pustí. Ty videa jsou do 15 minut, takže to není nějaká velká zátěž a už záleží, jestli ten vyučující potom chce ty pracovní listy dělat přímo s těmi žáky nebo jim to zadá jako samostatnou práci. Ty pracovní listy oni mají už v průběhu těch videí, takže oni si můžou do toho dělat poznámky, můžou odpovídat si na ty třeba dotazy. Tím, pokud dávají pozor, máte i takovou zpětnou vazbu, když to řeknu zjednodušeně, protože většinou ty odpovědi v tom videu mají, takže si takto projdou a já pokud v tomto případě třeba přijedu potom na ten program, na tu další hodinu, tak na začátku se k tomu pracovnímu listu, k tomu videu vracíme v tom, že projdeme ty jednotlivé body, konkrétně v tom šestém ročníku. Za chvilku si ukážeme kousek toho videa. Mají otázky typu, kde se teda vzala ta voda, jak je stará, kolik ji na té planetě je, aby si to uvědomili. A pokračujeme tím, co je v tom dalším tématu, jak my s ní nakládáme, jak se dostane k nám do těch domácností, co se s ní děje, když opustí ty domácnosti. A proč je dobré se třeba nad tím zamýšlet, jak my s tou vodou nakládáme. A samozřejmě s odkazem i na to, že zadavatelem bylo Povodí Moravy a oni tam chtěli samozřejmě ukázat to, že to je opravdu náročný proces, jak připravit tu vodu pro tu spotřebu, tak potom hlavně ji na konci jako vyčistit do nějaké trošinku použitelné podoby. A tam je asi nejdůležitější informace pro ty žáky, kterou oni si z toho vždycky odnášejí, že my tu vodu, když ji použijeme a i když projde nějakou super čističkou a dalšími procesy, tak už nikdy nevrátíme do té přírody úplně čistou. Vždycky vrátíme trošinku nějakým způsobem znehodnocenou, vždycky jsou tam zbytky nějakých chemikálií a spousty jiných věcí, které my do té vody vlastně předáme, ať už jsou to antibiotika z těla a podobně. A vlastně si tu vodu neustále dál a dál znečišťujeme. A vlastně opravdu tato část pro ten šestiročník je důležitá na to upozornění, že té vody není nepřeberné množství, i když my žijeme v zemi, kde jsme na tom ještě dobře, že opravdu je dobré přemýšlet nad tím, co s tou vodou dělám. Není to jenom o tom, jestli pouštím nebo nepouštím kohoutek nebo umývám nádobí pod tekoucí vodou, ale i o tom, jestli opravdu ten hrnek po tom čaji musím umýt jarem, a nebo stačí teplá voda, houbička a tyhle souvislosti, to je hlavní náplní tady toho programu. Takže to je ta druhá část, kdy my opravdu začneme tady tím vyhodnocením těch informací. Jednou z otázek je třeba taky,
vlastně, nebo to jedna z posledních, jestli ty děti vědí, nebo aby si zjistili, odkud to jejich město nebo ta jejich obec vlastně má tu vodu, která jim teče z toho vodovodu. Aby si uvědomili, jestli mají doma nějakou studnu, která ale může být ohrožená něčím a můžou o tu vodu přijít, nebo jsou na vodovod, ale odkud ta voda jde, protože často zjistí, že voda se k ním táhne prostě někde 50 kilometrů z nějakého zdroje a vlastně se může kdykoliv stát, že prostě vodu mít nebudou. Dost často jsou velmi překvapení, odkud jako ta voda v tom jejich domácnosti tedy je a je to určitě zajímavé zjištění pro ně. Ale protože samozřejmě, jak je ten program krátký a my chápeme, že zrovna jako, ti žáci a ti šestáci obzvlášť vlastně neudrží tu pozornost a chceme je nadchnout pro to téma, tak navazujeme vlastně tou poslední částí praktickou aktivitou, kdy vlastně celé to téma končí tím, že ta voda jde do té čističky a jak ta čistička funguje a co se tam teda s tou vodou všechno děje. A děti tam, nebo ti žáci tam pracují potom s takovou, pak je tam uvidíte filtrační sadou, což je pro ně velká zábava, není to nic náročného, ale přitom tam mají perfektní ukázku toho, co všechno se s tou vodou může stát, jak fungují ty jednotlivé části té filtrace v tomto případě, ale já jim to vždycky doplňuji, za chvilku to uslyšíte, já jim to doplňuji o vysvětlení, jaká část toho filtračního procesu je přibližně část toho čistícího procesu v té čistírně odpadních vod. Já teďka poprosím o opuštění toho krátkého filmu, nebo spíš té ukázky, proč je ten film samozřejmě delší. Voda vznikla na Zemi před 4 miliardami let ochlazováním plynných částic a sloučením kyslíku a vodíku. Výskyt vody na naší planetě je mnohem vyšší než na ostatních planetách sluneční soustavy. Žijeme na planetě vody. Při pohledu z vesmíru vypadá Země jako modrobílá planeta. Bílá od vodní páry a modrá od vody. Množství vody je na Zemi stále stejné. Voda nově nevzniká ani nezaniká. S troškou nadsázky můžeme říci, že se koupeme ve stejné vodě, jakou pili Římané, nebo se v ní koupali dinosauři. Takže to bylo takto na úvod, ono to samozřejmě pokračuje dalšími částmi, kde jsou informace typu, kolik vody vlastně jako sladké tvoří z toho celkového množství, kolik té sladké vody je pitné a je dostupné pro ty lidi na té planetě a oni si to v tom pracovním listě, za chvilku vám ho ukážu, nějakým způsobem zaznamenávají a je to pro ně opravdu velké, často i teda pro pedagogy, velké zjištění, jak velmi malé množství vody z toho obrovské krásy, co jsme teďka viděli, vlastně my máme k dispozici pro tu naši potřebu a nejenom my, protože o tu sladkou vodu se samozřejmě potřebujeme podělit s dalšími živočichy a rostlinami kolem a že je to opravdu velmi vzácná věc. Takže tady máte vlastně ukázku toho pracovního listu, jak vypadá, tady už máte i vypracovaný od žáků, kdy ty první otázky jsou právě na to, kdy vznikla ta voda, jestli je to pořád ta stejná, to, co jsme teďka viděli, tu úvodní ochutnávku. Další část je to množství, kdy tady třeba teda vidíme zrovna pracovní list, který není správně vyplněn, ale ten úplně vlevo, nahoře v rožku, ten je správně, kdy oni opravdu tím, že když si řeknou, že celá voda na celé planetě je 100 sklenic, tak kolik z těch sklenic je sladká voda, to jsou ty tři. Mají to tam pak i v procentech samozřejmě vyjádřeno, kolik z těch sklenic je ta pitná, ta dostupná, tak tam je to na tom dně červeném. Takže opravdu jim teprve dojde, že je to jako 1% vody z jakéhokoliv typu je opravdu jenom voda, která je dostupná pro všechny
obyvatelé této země pitná, tak a pitná ještě samozřejmě neznamená, že je úplně bezproblémová a ta čistá, ale prostě aspoň se dá pít, tak je to pro ně většinou veliký, jak já říkám, halo efekt, ale je to určitě dobré. My se samozřejmě u toho to doplňujeme, já se jich ptám, jestli vědí, v jaké formě ta voda na té planetě teda je a proč je takový problém se k ní dostat. Oni většinou už vědí nebo dojdou k tomu, že pokud je v ledovci, tak je velmi těžko dostupná, pokud je podzemní a je natolik hluboko, že se k ní nedá dostat, tak je to také problém, že máme obrovské množství slané vody, která dneska už jsou i ty technologie, které to umí upravit na sladkou nebo pitnou vodu, ale je to natolik drahé, že opravdu bude voda do budoucna velmi drahou a vzácnou komunitou, ať už ji budeme získávat jakkoliv. Takže to je k tomuto. A pak už pokračujeme i v tom videu, ten pracovní list vlastně odpovídá tomu videu k tomu, jaká je ta cesta vody vlastně do těch domácností, že nějaký zdroj, ať už podzemní nebo povrchový, což jsou většinou ty přehrady, které oni znají, kde se ta voda odebírá, pokračuje do nějaké úpravny, co se tam s ní děje, že potom přijde do těch našich domácností nebo do těch odběrových míst a potom zase kanalizaci pokračuje do čistírny a po tom čistícím procesu se vlastně vrací v nějaké formě zpátky, většinou do zase toho nejbližšího toku nebo někam do té přírody v okolí té čistírny. A tam si zdůrazňujeme to, že tam je opravdu to nebezpečí toho, že vlastně my tam vypouštíme a i když se snažíme tu vodu velmi jako vyčistit, tak nikdy už prostě nebude tak dobrá, takže vlastně neustále tím, že se vrátí třeba do toho podzemního zdroje, znehodnocuje zase už tu vodu, která tam je. A o to náročnější je potom i zase vyčistit, připravit pro to naše použití a ovlivňujeme tím nejenom nás, ale samozřejmě i to životní prostředí, protože tu vodu neodebíráme jenom my, ale také rostliny živočichové v okolí toho zdroje potom. Takže to jsou ty hlavní témata. Ono za těch 45 minut toho mnoho stihnout nejde, což sami určitě znáte. A právě proto my jsme ve výsledku ten program rozšířili na ty další aktivity, které doporučujeme, aby ti pedagogové potom s těmi žáky dělali a navazovali na to, aby opravdu ti žáci si to co nejlépe zapamatovali. Říkám, zajímavou informaci pro ně určitě je zjistit, odkud se bere ta voda u nich doma, protože velmi často to nevědí, netuší a jak jsem říkala, jsou často i překvapení, jak je složité dostat třeba do jejich konkrétní obce nebo města pitnou vodu. Takže to je k tomu pracovnímu listu a poté navážeme vlastně už tou praktickou částí, protože oni samozřejmě to všichni znáte, čím více si to můžou osahat, ochytat, udělat, tím lépe, takže oni se rozdělí do skupinek, záleží samozřejmě na počtu žáků v té třídě, dostanou... Ano, já překliknu, pokusím. Aha, ne, no překliknu, proč to nejde. Mně se to asi kousla, no, jsem už omlouvala. Trošku ano, právě proto to zrychluju. Takže oni dostanou takovouto filtrační sadu, tady už ji máme složenou, dostanou k tomu návod, takže my právě chceme, aby se i naučili pracovat s tím návodem. Vždycky dostanou instrukce, že je potřeba se správně ředit návodem, aby ty filtrační vrstvy měly ve správném pořadí, aby tam měly všechny části, které tam patří a naučili se s tím pracovat. Tady na tom předchozím bylo vidět ty kanistříky, to je voda, většinou se snažím mi odebrat z nějakého místního zdroje kolem té školy, ve které vyučuju. Pokud ji nemám, tak i, nebo pokud prostě tam není nic tak jako úplně dostupného, tak my vám ještě záložní nabraný u nás, jak já říkám, ale pro ty děti samozřejmě, když je to místní zdroj, nějaký rybník nebo třeba tok, je vždycky dobré, oni si jako uvědomí, aha, ta voda opravdu vypadá třeba takto a pak se s ní něco jako může dít. Nalijeme tu původní vodu z toho zdroje nebo z toho nějakého místního toku a filtrujeme, oni to velmi rádi pozorují, velice rádi diskutují o tom, co se s tím dá dělat. Já se většinou ptám, oni potom samozřejmě vidí velký výsledek, že ta voda samozřejmě není úplně čistá, není to perfektní jako filtrace, ale ten rozdíl tam je vidět vždy.
A oni rádi diskutují o tom, většinou sami se zeptají, co by se stalo, kdyby tu vodu přefiltrovali znovu. Takže my o tom samozřejmě mluvíme, vysvětluju jim, že určitě, nebo sami dojdou k tomu, že by samozřejmě byla čistější, ale kdyby to dělali v tom samém filtru, když to řeknu v té samé čističce bez nějakých mezičistících kroků, stále dokola, tak vlastně by ten filtr zanesli a ve výsledku už by zase ta voda tekla znovu nějakým způsobem znečištěnější a už by to nefungovalo. A zase to vždycky srovnávám s tou čističkou odpadních vod, kde je to vlastně stejné, že i tam musí vždycky ty jednotlivé části po nějakém období vyčistit a upravit, aby zase ta voda mohla fungovat. Oni tu přefiltrovanou vodu, vlastně to už je pak navazující aktivita, protože tohle většinou stíháme tak zhruba do té konce hodiny, ještě pak mluvíme, k tomu se dostanu o dalších, v rámci toho zhrnutí, o dalších aspektech tady toho, ale ta sada se dá takto koupit v takové krabičce, máte určitě v prezentaci potom odkaz nebo v těch materiálech, kde se dá zakoupit, není ani tak drahá, jenom kdybyste chtěli vidět, tak se to dá koupit kolem do 200 korun, myslím, že 150 korun jsme teďka nedávno našli, tak je to, jak to zrovna trefíte. Pak tam bude určitě za chvilku vidět, že to jde řešit jinak, kdybyste to nechtěli kupovat. Oni dostanou do té třídy od nás takové to 3 akvária, jde to určitě nahradit nějakými většími třeba zavařovacími sklenicemi nebo něčím podobným. A v jednom tom akváriu mají tu původní vodu z toho rybníku nebo řeky, ve druhém potom mají tu vodu přefiltrovanou v rámci té hodiny a ve třetí mají vodu z vodovodního kohoutku, kde samozřejmě se ještě předtím bavíme o tom, že aby my jsme ji mohli pít, tak je upravená i nějakým způsobem chemicky, že je tam ten chlor a podobně, aby nám to nedělalo nějaké zdravotní potíže a podobně. A po dobu 14 dnů je ideální, když to mají umístěné na nějakém okně, když tam jde slunce, ještě lépe, mají potom pozorovat, co se s těmi jednotlivými akvárii děje. Je to potom krásně vidět vlastně ten biologický proces a oni zaznamenávají vlastně ty změny v určitém období, jestli to budou pozorovat každý den a zapisovat, nebo třeba dvakrát týdně, nebo si rozdělit služby, už necháváme, jak kdyby na té třídě dostávají k tomu tady ten záznamový archiv, taky ho máte určitě v pomůckách tam připravený a je to zase takové, už máte trošinku to badatelské vyučování v tom, kdy oni si můžou třeba předtím stanovit, co se s těmi jednotlivými akvárii stane podle nich, co si myslí, že se tam bude dít, jestli nic, nebo se tam něco uděje a podobně. Takže má to spoustu zase dalších možností využití. Tak, tady, proč děláme i projektové dny, různé akce pro školy, tak tady jenom pro ukázku, jde to nahradit i takovými kelímky nebo z PET flašek uřezaných, když je otočíte, dají se najít různé návody, takže dají se ty filtrační sady vlastně vyrobit i tak jako své pomocí. Samozřejmě tady ta koupená vypadá, jak já říkám, profesionálně a žákům se s ní teda velice dobře hlavně pracuje, zvládají to sami, takže to je určitě výbor. Ne. Co se týče vlastně té třetí části, to už je potom opravdu doporučení pro tu školu nebo pro ty vyučující a tady máme popis vlastně toho založení toho pokusu, což může být jedna aktivita, další samozřejmě aktivity, to tady mám teďka ještě popsané celé, to jsem říkala. Vyhodnocení už je taky na učiteli, ale my to většinou spolu probíráme, co by bylo dobré s těmi žáky tam projít, pozorovat. Většinou teda ty programy stejně absolvují učitelé biologie nebo přírodopisu, takže ti už většinou s tím nemají nějaký zásadní problém, ale v té metodice jsou i nějaké jako doporučení samozřejmě pro kolegy, kteří úplně nejsou ti biologové, ale zrovna je to z nějakého důvodu prostě nadchlo, nebo se tomu chtějí věnovat, tak určitě si myslím, že to každý zvládne. A dá se na to navázat, pokud chceme podpořit třeba prezentační dovednosti těch žáků, že je třeba necháte zpracovat k tomu tématu nebo k celému tomu bloku, který jste s nima dělali, nějaké jak kdyby postry nebo prezentace a oni budou představovat, co tam dělali, k čemu jako došli, co se stane s tou vodou, pokud se nějakým způsobem upraví nebo neupraví a podobně, dá se s tím prostě pracovat i dejme tomu třeba z toho češtinářského hlediska propojit vlastně ty témata všechny.
Tady máte ukázku, toto potom zůstává v škole, taky to tam máte k dispozici, je to ve formátu A3. Pro připomenutí je to s tím popisem už vlastně ten cyklus, co mají v tom pracovním listu a dá se to povést třeba na nástěnku nebo k těm akváriím, když ještě s tím tématem pracujete, zůstává to vlastně jako takové k další dispozici té škole. A to je k 6. ročníku asi všechno, tak jako ve velkém rychlíku, protože ten čas opravdu je pro nás náročný na tolik témat. A jestli k tomu máte nějaké dotazy, tak se klidně ptejte, já kouknu i do chatu. To můžeš, Moni, chat jsem řešila, ale jestli můžeš vrátit tam na fotku těch sad filtračních, tam bude určitě odkaz. A zatím můžeme nechat kolegy... Ještě. Já jsem tam dávala přímo odkaz na webové stránky. Aha, ten už, ano, tady už ho vidím. Tady, jo, tady tam dvě paní učitelky se ptali, kde se dá koupit, tak to je teďka aktuální odkaz, kde to můžete sehnat, vy tu prezentaci budete mít k dispozici. A jestli máte teď někdo dotaz k tomu 6. ročníku? Já tady vidím, jestli se dá filtr používat opakovaně. Dá se používat opakovaně. Jediné, co je, samozřejmě je potřeba, já to vždycky, protože mám těch sad většinou 5-6, používáme na jednu tu třídu, takže já ty jednotlivé vrstvy, říkám, sesypu do cedníku, propláchnu, aby jsme se tam dostali ty nečistoty, které samozřejmě co nejvíc to jde v rámci nějakých možností. A nejvíc se mi teda osvědčilo to nasypat na plech a strčit do trouby, aby se to rychle vysušilo. A potom se to dá používat znovu. Proto tam mám ty kelímky od těch jogurtů. V každém tom kelímku je vlastně jedna ta filtrační vrstva v nějakém dostatečném množství pro celou tu třídu, aby toho měli dostatek a pak se s tím dá pracovat i opakovaně. Samozřejmě jsou tam třeba i filtrační papírky v některých těch částech, které jsou součástí, které tam mají být. Takže ty jednou za čas je potřeba uměnit, protože ty se ničí. Většina stejně tak jako aktivní uhlí, ale to se dá zakoupit v rybářských potřeba v akvaristice, tak, protože to používají akvaristé k dezinfekci akvárií, takže to se dá sehnat. Ty další vrsty jsou křemičitý písek a kdyby štěrk, takže to se dá asi sehnat taky úplně běžně. Největší problém jsou asi ty keramické kuličky. Ještě jsem zatím je nepotřebovala ničím nahradit, ty se zase nejlépe čistí. Tam je asi největší riziko, kdyby to ty děti někde kdyby rozsypali nebo pomíchali, takže už by to nikdo nebyl schopen oddělit. Ale používáme to vlastně více jak 2 roky a zatím s tím nějaký zásadní problém úplně nebyl. Když je upozorním na to, aby dávali pozor, tak je to v pohodě. Takže to ještě k tomu, co tady vidím. Tak, asi musíme dotazy stopnout, Moni. Obávám se, že jsme teďka přes limit. Máme na každý program 30 minut a jsme teďka 10 minut přes. Ten druhý bude kratší. Dobře. když udělám tak, jo, na tebe. Dobře, budu se snažit tě sledovat. Děkuji, super. Takže program pro 7. ročník, ten vlastně, dá se říct, navazuje, tam už pracujeme s tou vodou v té krajině a zase je tam na začátku motivační video, teďka si kousiček pustíme, je to motivační video, nebo je to video, které natočila Česká televize v rámci nějakého dokumentárního cyklu a to video celkově se zabývá tím, jak my v té krajině žijeme, co když tam funguje zemědělství nějakého typu, případně samozřejmě v okolí velkých sídel a podobně, jakým způsobem my tu krajinu ovlivňujeme a ovlivňujeme zadržování té vody v krajině, což je teďka samozřejmě důležité téma. To jenom tak ve zkratce, co to obsahuje. Zase k tomu samozřejmě pracovní list, kde oni s tím nějak pracují potom ti žáci. Já teda poprosím jenom o tu kratičkou ukázku. Díky povodním, které přicházely v poslední době stále častěji, jsme si mysleli, že voda nám bude stoupat někam vysoko nad kolena. Ale sucho, které je možná mnohem horší, jasně říká,
že voda bude spíš chybět. Klimatické modely předpovídají, že se v tomto století potkáme s velkými povodněmi hned několikrát. Letní sucha však budou velmi pravděpodobně ještě o poznání častější. Chceme vám společně ukázat, jaké důsledky má vysychání potoků a říček pro život v nich a jaké příčiny, kromě prostého faktu chybějících srážek, k tomuto vysychání vedou. Tak, takže má to úplně stejnou strukturu, jako jste zažili už u té šestky, takže motivační video a teď následuje pracovní den pro žáky, protože už jsou starší, tak ty otázky mají trošku náročnější, není to úplně v podobě toho doplňovacího, dokreslovacího pracovního listu, ale mají opravdu položené otázky, třeba co je klíčové pro zadržení vody v krajině, proč půda tak málo zadržuje vodu, proč se voda nedrží v potocích, jaký je význam přirozených vodních toků v době sucha. A všechno to opravdu najdou v tom 17-minutovém videu a doplní to buď zase v rámci té, přímo toho, té prezentace ve škole nebo potom za domácí úkol a vždycky je vyzveme k tomu, aby si to nechali na začátek toho výukového bloku s lektorem. Takže přichází lektor Monika a rozdělí děti do skupin a bude s nimi pracovat. Mají hodně zajímavých aktivit, už nedělají vlastně stejnou aktivitu, ale každá ta skupina dělá trošku jinou, takže Moni, předávám ti opět štafetu. Děkuji. Tak, já jsem se aspoň napila trošku, takže moc děkuju. Samozřejmě na začátku si to zase všechno zhrneme, proč o tom tématu chceme mluvit. To teďka asi není potřeba tady ode mě slyšet, ale máme tam vlastně několik aktivit. Jde to dělat tak, že buď teda ti žáci si mohou stanovit hypotézu a mohou vlastně pracovat, to má takovou tu dlouhodobější část, mohou pracovat s tím, že třeba budete vyhledávat nějaké biologické znečištění a podobně. Ale úplně na úvod navazujeme na to video, kde teda, já jich tady mám jenom pár, abyste viděli, ale těch obrázků máme mnohem víc na začátek, kde oni samozřejmě hledají ty, nebo mají popsané, na kterých je teda vidět ten problém toho sucha těch povodní a pak se bavíme o tom, jak to spolu souvisí. Ta úvodní aktivita je tak na 10 minut, aby si opravdu, jak kdyby napojili do toho tématu, uvědomili si, že to, že je sucho, neznamená, že nemůžou být povodně a opačně. Že když jsou povodně, nemůže být sucho, protože ono se to opravdu všechno vzájemně ovlivňuje a propojuje a dlouhodobě to potom samozřejmě způsobuje velké problémy. Na to navazuje zase, protože všechno souvisí s koloběhem vody a s tou krajinou, ve které fungujeme. Žáci většinou už vědí v této době a vzpomenou si, že se učili něco o velkém koloběhu vody a malém koloběhu vody, že existuje, když to budeme nazývat odborněji, potom hydrologický cyklus a snažíme se s nimi trošinku zopakovat, jak to funguje. Oni si většinou pamatují to, že z moře se odpaří voda a potom někde prší, takže samozřejmě si to trošinku více specifikujeme a mají tady jednu z prvních aktivit, kdy já většinou, protože mám ráda, když se zapojují všichni, tak do dvojic nebo do nějakých menších skupinek rozdám vlastně tady ten hydrologický cyklus, tady to schéma. Oni k tomu mají pracovní list, kde mají popsané ty jednotlivé pojmy, třeba sněhové srážky, malý vodní tok, velký vodní tok, jo, a tady ty věci a snaží se tady ty pojmy přiřadit těm čísilkům, nebo respektive ty čísilka píšou k těm pojmům do toho pracovního listu, aby si uvědomili vlastně, která část toho hydrologického cyklu ten pojem představuje. Na to vlastně potom je i aktivitka na zopakování, to taky budete mít k dispozici, kdy oni můžete si zahrát takovou hru kufr, asi to znáte většina z televize, kde oni potom s těmi pojmy zase můžou pracovat. Máte to tam i připravené, že to vezmete, vytisknete a můžete s tím pracovat. Na to navazujeme další aktivitou, mi se teďka posunulo hodně, tak já to tady přeskočím, se omlouvám, kde teda se vrátíme k tomu, že když nám ta voda už k nám doputuje, naprší u nás, je tady v těch podzemních zdrojích a povrchových zdrojích, tak jakým způsobem pracuje. A jedna z dalších aktivit je, že pracujeme s tématem meandrů a vůbec tady té vody.
kdy oni vlastně většinou ví, co je to meandr, neždy vědí, jak vzniká, takže tam se to samozřejmě vysvětlíme, to asi teďka tady nebudeme probírat tak podrobně, ale pak si snažíme vysvětlit, jak může dojít k tomu, že vlastně ty meandry, dejme tomu, zaniknou, vznikají slepá ramena nebo úplně zmizí, že to je zaprvé přirozený proces, který trvá ale většinou mnoho desítek, ne-li stovek let, tím postupným zanášením, ale zároveň bohužel v minulých dobách velmi často nebo mnohem častěji docházelo k takzvaným regulacím toho toku a tím pádem se ty řeky narovnávaly nebo ty slepá ramena vznikala uměle, protože se vlastně odpojovaly ty meandry. A samozřejmě, co je důsledkem, důsledkem samozřejmě potom jsou mimo jiné ty povodně a v té další, potom na to ještě navazuju, ještě se k tomu dostaneme, jak k tomu potom dojde. Co se týče těch meandrů, nebo já to proběhnu takto, na to navazuje ještě, než se to všechno vysvětlíme, právě já se jich ptám, proč k těm povodním dojde. Oni často dojdou na to, oni řeknou, moc prší, takže té vody je moc a ona potom vyteče. A my se vždycky ptám, ano, i v historii samozřejmě ta voda zaplavovala ty oblasti, ale nebylo s tím tolik problémů. Často dojdou k tomu samozřejmě, že teď je mnohem větší to osidlování, že velice často stavíme úplně vlastně v těch zátopových zónách přirozených těch řek, které dříve se prostě vylévaly, proč měli kam, vylévaly se do těch krajin a nezpůsobovaly ty škody, ale my jako lidstvo se bohužel snažíme zabrat co největší plochu. U té vody se nám líbí, že je to takové jako dobré místo, než přijde ta velká voda. Další věc je, že v momentě, kdy zrušíme ty meandry nějakým způsobem, ať už jsou přirozené, ale hlavně ta regulace, tak my výrazně zrychlíme ten tok, což na to máme pak další aktivitu. Ale velmi oblíbená aktivita u žáků je, že polovina dostane mapu starou, mapy se dají většinou sehnat. My tady máme konkrétně tu naši Moravu u Uherského Hradiště, protože samozřejmě se tady nejvíc pohybujeme v okolí, tak ideálně, když je to ta řeka místní nějaká, která, toto je mapa z 19. století a ta jedna skupinka vlastně má pomocí nějakou provázku celý ten tok vlastně takto, jak tam vidíte, vypíchat, mají to na korkové nástěnce, aby viděli vlastně, kudy ten tok teče a jak vypadá, že opravdu je tam mnoho meandrů, že ta řeka neteče rovně, ale přirozeně protéká tím územím podle toho složení a není s tím až takový problém. Druhá polovina dostává současnou mapu toho samého území, kde udělají to samé, ale samozřejmě je vidět, že ten tok už je významně, konkrétně třeba kolem tady města, narovnaný, protože se využíval potom i třeba pro zásobování vodou místních podniků a podobně. Takže ten rozdíl je tam velký a mimo jiné potom, když to sundají, tak porovnávají ty dvě skupiny rozdíl mezi délkou toho toku neregulovaného, neupraveného a toho toku po nějakých úpravách a vysvětlujeme si na tom, že jeden z důvodů, proč vlastně ta voda potom způsobí takové škody, je, že prostě pokud mám něco rovného, tak ten tok je mnohem, mnohem rychlejší. Tady vám za chvilinku ukážu, doufám, že to bude fungovat. My máme takovou pomůcku, vy samozřejmě mít nutně nemusíte, ale určitě se dá vytvořit, já se jdu představit aktivitu třeba venku na zahradě, kdy si to ty děti vytvoří v nějaké hromadě hlíny nebo písku, případně když se to něčím vyloží, aby jim to chvilinku vydrželo. Jdu si představit ve třídě třeba nějaký zmenšený model třeba z plastelíny nebo z keramické hlíny. Ale tady je to krásně vidět, když máte ten tok s těmi meandry a ten narovnaný. Je to samozřejmě velmi zjednodušené. Já zkusím, jestli to pojede. Je to takové krátké videjko. A oni zcela prakticky vidí, že opravdu ta voda mnohem rychleji proteče. Dá se to dělat i bez vody, pokud nechcete mít na čo bráno ve třídě. Stačí k tomu samozřejmě dvě nějaké kuličky. A je to zase praktická ukázka, žáky to velmi baví. Tak, ale já se vrátím ještě. Tady s tím souvisí, s tím osidlováním a s tím
je to vlastně poslední pokus, který stíháme v té 45-minutové hodině, tato aktivita, kdy buď to můžete mít takto zjednodušeně v těch petkách, nebo používáme takovéto košíky, kde zase v jedné je, dá se říct, přirozeně skypřená půda, nějaká ideální z nějakého záhonu, třeba ze zahrady. Ve druhé je nějaký udusaný dren, nejlepší, když se fakt budete přímo na nějakém hodně technicky zpracovávaném poli, aby prostě opravdu ta hlína byla hodně utužená, tak jako v reálu na těch polích je velkých. A v tom třetím bývá většinou dlažební kostka. V těch petkách to bývá nahrazeno, my máme tam drn s trávou, máme tam tu načechranou nebo tu hlínu bez jakéhokoliv porostu, je to vlastně taková jiná varianta, a to kamení. A zase ty děti zkoumají, první mají říct, je to takové trošinku, dá se říct, taky badatelské, nebo se mají zamyslet nad tím, co se stane, když tam nalijeme teda tu vodu do všech tří zaraz ve stejné množství, co se stane. A oni většinou řeknou, jako však proteče, ale někteří už přijdou na to, že asi neproteče všude stejně, a dá se na tom krásně potom pracovat i s tématy jako eroze půdy a podobně, případně vysvětlit, proč přijde, když přijde nějaký přívalový déšť, proč nám to vlastně vezme z toho pole tu zeminu, nebo naopak to potom poli velmi rychle steče a vletí nám to do nějaké obce nebo něčeho podobného, pokud ta půda je velmi udusaná. Takže to zase jenom tak v rychlíku. Je to velmi praktická aktivita a velmi názorná, takže se žákům samozřejmě velice líbí. Pokud máte dostatek času a v rámci třeba projektového dne, tak to můžete udělat i tak, že oni si to vlastně vyrobí podle návodu sami, že třeba jedna skupina bude dělat tu udusanou hlínu na poli, jedna bude dělat zastavené město s betonovým povrchem nebo kamenným. Můžete jim to takto jak kdyby dát. Tak, tady se to přeopsám. A na to pak zase už jsou další aktivity, které můžete dělat ve škole nebo mimo školu, úplně ideální. Můžete žáky vlastně vyslat, zpracovat mapu té krajiny v okolí školy, zmapovat třeba, jaké jsou tam vodní toky, ať už menší, větší, jak se propojují nebo nepropojují. Zda třeba ta vaše říčka je nějakým způsobem zregulovaná nebo není. Dá se tam prostě zpracovat spoustu těch aktivit. Tady v tom krátkém čase to asi nejde úplně všechno popsat. My samozřejmě tady v tom 7. ročníku navazujeme i na to, že to není jenom, že ta voda, to, jaká je ta krajina okolo, potom ovlivňuje, už to zkrátím, také složení jako živočišné v té vodě, takže potom už jsou tam další aktivity, typu sběr bentosu, většinou máte nějaké sítka, dá se to na to použít, různé, ať už odborné pomůcky, zase tam máte odkazy, kde se dají sehnat, tak určitě si myslím, že většina z vás zvládne si vymyslet nějakou náhradu, mapují tam bioindikátory, pracuje se tam s tím, máme tam vlastně určovací klíče, takže těch témat opravdu navazujících na toto je tam mnoho. Tak, zase v každém tom ročníku máme něco, co té škole potom zůstává, takže tady máme takovou ukázku krajiny s popisem, co je důležité, aby v té krajině bylo, aby ta krajina správně fungovala, správně zadržovala vodu a jaké jsou tam třeba rizika, když to tam není. Tak, já jsem to vyčerpala, doufám, že jsem nechala Ivě dostatek času na 8. ročník a předávám slovo. Respektive ještě otázky, ano, pardon. Já se dívám do chatu, tak k 7. tady žádné otázky zatím nedošly, tak máte prostor se zeptat. Můžete klidně i napřímo, anebo zase do toho chatu, jestli vás z toho něco zaujalo. Protože ta struktura u těch programů je opravdu stejná, práce s filmem, tomu nějaký pracovní list nebo nějaké otázky, práce o tomto zhrnutí ve třídě. Já bych to možná doplnila, proč jsme k tomu vlastně takto došli, k té struktuře. Tam šlo o to, že my, když jsme dostali to první zadání, že to musí být na těch 45 minut, protože je to pro druhý stupeň a tam samozřejmě ne každý jako na prvním stupni se může třeba udělat program na půl dne.
tak jsme si říkali, no jako co my vlastně těm dětem stihneme za těch 45 minut jako sdělit, aby to mělo nějaký smysl. A pak jsme hledali teda tu formu a zjistili jsme, že ta minimální část je opravdu to video, to, že se zapojí více ti pedagogové z těch škol a udělají tu přípravu a my na to navážeme a můžeme potom udělat i něco praktického a nebude to 45 minut, dá se říct, frontální výuky, kde my na ně budeme chrlit nějaké pojmy a proč něco mají nebo nemají a jak se mají chovat. Takže tak. Tak děkuju, Moni, za doplnění a tady otázka, jednak jako děkujeme za zpětné vazby, protože my jsme, musím se upřímně přiznat, tady tomu webináři dlouho odolávali, protože pro nás představa dělat tyhle praktické věci online je opravdu trošku noční můra, takže moc děkujeme za všechny kladné ohlasy a ptá se tady kolegyně, kde se dají sehnat ty obrázky. Tak ty obrázky jsou vytvořené pro tento projekt, kreslil jeden z našich kolegů v tom lektorském týmu a všechny je dostanete v tom balíčku. Máme slíbeno od kolegů ze SIPA, že je všechny dostanete po tomto webináři vlastně ke stažení, takže se ke všem dostanete. Tak, ještě nějaký dotaz teďka? Budeme rádi, když budete používat. Velkou radost má i pan ředitel Povodí, kterého jsme informovali, že se to k vám dostane, a protože to první video, to opravdu není nikde veřejně ke zhlédnutí, to natáčelo Povodí přesně na míru tady toho programu. Tak, takže já přejdu teda k osmičce. Takže jak jsem říkala v tom úvodu, vlastně od toho, jak ta voda proudí přes ten náš byt nebo přes naši školu, tak jsme přešli krajinu a teď jsme vlastně, jestli se vrátíš, Moni, prosím tě, na ten úplně první svoje pesničky. Na ten úplně první. Ten? Jsem na začátku osmičky. Tenhle? Jo, super. Ano. Tak mě přesto ještě skáčou ty fotky a chat, takže to vždycky ne, o to všechno vidím, tak se omlouvám. Tak teď vlastně se dostáváme ke globálnímu pojetí a vy zřejmě víte, tušíte, že existují nějaké cíle udržitelného rozvoje, že se teď hodně mluví o klimatickém vzdělávání, které tady s tou vodou velmi úzce souvisí. A vlastně v rámci těch cílů udržitelného rozvoje se mluví o vodě hned ve dvou cílích. Jednak je to přístup vodě a jednak je to péče o tu pitnou vodu a potom jsou to světová moře a oceány. Tak my jsme si k tomu vybrali takové úvodní video, které není jenom o té vodě, ale je vlastně o všech těch cílech a o tom našem pojetí, o tom vlastně, co my můžeme sami udělat, protože to je to důležité, co my v těch programech vidíme, že aby získali ty informace, aby dostali nějaké znalosti, ale hlavně, aby je to aktivizovalo v nějaké vlastní jejich činnosti a k tomu, že se budou o to téma zajímat, budou se taky o to starat. Takže já poprosím teďka kolegy, jestli nám pustí kousek toho videa Největší lekce pro svět. Hello, my name is Malala and I'm from Pakistan. We have a very urgent mission to complete by 2030 and you can help us. Together, we must fight inequality, end extreme poverty and respect our planet. I'm determined to do this. Are you? Naštěstí máme plán. A ten můžeme uskutečnit jen s vaší pomocí. Existuje jedna světová organizace, která zastupuje lidi ze 193 zemí a zcela se věnuje tomu, abychom žili v míru a spolupracovali. Možná jste o ní už slyšeli. Je to Organizace spojených národů. Tato organizace vyhlásila globální cíle udržitelného rozvoje. Je to 17 cílů na ochranu planety před změnou klimatu a vytvoření světa, který bude pro každého bezpečnější, lepší a spravedlivější. Tyto cíle musíme splnit do roku 2030. Mít plán je skvělé, protože můžeme kontrolovat, jak nám to jde. Můžeme se poplácat po zádech, když to jde dobře, a snažit se víc, když se nám to nedaří. Rok 2030 není daleko, a tak musíme začít hned. Můžeme toho dokázat hodně, pokud budeme spolupracovat a budeme opravdu tvůrčí. Začít můžeme tím, že tyto cíle proslavíme. Takže se s nimi tedy seznamte, každému o nich řekněte a chtějte, ať o nich také každému vypráví. Potom, a to je zajímavé, zjistěte, jestli je v nich něco praktického, co můžete udělat a tím pomoci. Když nebudeme plýtvat jídlem, vodou nebo elektřinou, pomůžeme ochránit planetu. Kdybychom se všichni zastali lidí, se kterými se nejedná spravedlivě, a kdybychom navzájem respektovali svá lidská práva,
I to by byla velká změna k lepšímu. Cílů je celkem 17, můžete tedy pomáhat mnoha různými způsoby. Potřebujeme také nové nápady a nové způsoby, jak dělat různé věci. To videjko je opravdu kratoučké a vycházíme v tom programu z toho, že už děcka něco ví v té vodě, i kdyby třeba neprošly ty programy, které jste viděli před chvíli s Monikou, tak určitě už i v rámci školy nebo v rámci toho, že se pohybují v nějakém světě, tak nějaké informace mají. A naučit je, že vlastně vždycky důležité, když chci něco dělat, něco chci změnit, tak je důležité si zjistit tu situaci, ve které vlastně jsme. Že jejich první úkol je, aby si udělali takový rychlý kvíz s potřebou vody u nich doma. Ten je jako povinný. A druhý dobrovolný úkol je, že si můžou vyhledat informace, ve kterých zemích je nedostatek pitné vody, jaká je tam dostupnost, jaký mají přístup k pitné vodě a mají i se pokusit najít nějaké příčiny, jaký to má dopad na jejich obyvatele, na ekonomiku země a podobně. A tady z toho, co získají, tak si udělat nejlépe asi myšlenkovou mapu nebo nějakou takovou prezentaci. Takže úkol zase na základě tady toho videa vypracují doma, buď teda ten povinný úkol tu rychlou spotřebu, anebo tady ten nepovinný úkol té dostupnosti vody na zemní kouli. A ty výstupy potom využijí zase při začátku toho výukového programu. Takže já poprosím Moni, jestli to klikneš dál. A ta úvodní aktivita při programu, kdy už začínáme teda ten výukový blok, tak je, že se jich ptáme na to, co zjistili z té spotřeby vody u nich doma. Ten rychlý kvíz má 10 otázek a jsou tady otázky třeba, ve které místnosti si myslíte, že spotřebováváte doma nejvíc vody. Tak je to kuchyň, koupelna anebo někde jinde. Můžete si zkusit teďka sami pro sebe v duchu odpovědět, jestli to je kuchyň, koupelna nebo někde jinde. A já tady mám správnou odpověď, takže obvykle je to koupelna, kde spotřebováváme zhruba 75% vody na praní a čištění. Tak, další otázka je taková, jako, že aby to nebylo jenom o těch údajích, aby jsme dali šanci i těm, kteří třeba úplně nemají ty znalosti, tak jestli je to pravda nebo lež, tak vám dám ještě ukázku jedné takové zajímavé otázky. Takže je to pravda nebo lež? Kdyby v Evropě si všichni čistili zuby a přitom měli puštěnou vodu, naplnila by ušetřená voda za rok 50 olympijských plaveckých bazénů, ano nebo ne. Takže čistíme si zuby, zatáhneme vodu, kolik bychom ušetřili vody, jestli to je 50 olympijských bazénů, jestli to je pravda nebo ne. Tak je to pravda, dokonce je to ještě víc. Odhaduje se, že pokud bychom se takto čistili zuby a zatahovali vodu, tak by se naplnilo asi 6000 bazénů. Jinak tyhle ty pracovní listy, ty otázky, ty správné odpovědi máte v té metodice ke stažení a čerpali jsme z jednoho takového zajímavého materiálu, jmenuje 150 nápadů pro děti v záchraně země. Tam je spousta tady takových údajů a jsou tam zase i jako jiné informace a jiné náměty. Tak, takže procházíme tím brainstormingem, využíváme vlastně odpovědi na těch 10 otázek. No a na to navazujeme, právě se vracíme k tomu filmu, kde se mluví o tom, že ne každý obyvatel této planety má přístup k pitné vodě, takže ukazujeme jim různé motivační obrázky. Já ti možná, Moni, poprosím, jestli to překlikáš kousek dál. Tak, tady. Takže máme tady motivační obrázky, jak to mají děti různě na světě, že někde my tady v Evropě nebo v těch zemích na severu otočíme kohoutkem a teče nám voda, většinou ještě teda i teplá, když to v těch jiných zemích často mají třeba vyvedenou jenom jednu trubku anebo musí chodit pro vodu hodně daleko. A na to navazujeme praktickou aktivitou a to je přenášení k kbelíku vody. Takový ten klasický kbelík vody má 10 litrů a děti, ideálně je, pokud tady tu aktivitu můžeme dělat venku, pokud byste měli strach, že ve třídě načabráte, tak děcka většinou se jako snaží, takže nemáme úplně zkušenosti, že by slili celou třídu, ale samozřejmě musíte počítat s tím, že nějaká voda padne, ale je to pro ně velmi silný zážitek. My jsme dokonce jednou dělali na Vsetíně v rámci akce Vsetín proti chudobě, jsme nechali děcka
v týmech, ve školních týmech přenášet vodu na docela dlouhou vzdálenost a ještě do kopce. A měli k tomu teda jenom petky a do dneška se tady na tuto akci vzpomíná, protože pro ně to byl velmi jako silný zážitek s tím, kolik vody vlastně přenesou na jeden zátah a kolik, když nosilo vlastně 5 nebo 6 týmů škol, kolik za nějaký časový limit to bylo vody. A tohle jsou, myslím, věci, které se děti daleko líp zažijou a prožijou, než když jim budeme my vykládat, že mají šetřit vodu. Tak, Moni, můžeš se prosím pěkně vrátit ještě zpátky na ten úplně první, jo, tady. Takže přenos vody, na to teda navazuje taková zpětná vazba, kterou zase, Moni, ještě moc ti prosím, jak si překlikáš, jak je tam takový ten kbelík. Jo, a ještě kousek dál. O jeden. Tak, tady je takový, v nás jste zaznamenali, je to tak 2 roky zpátky, když bylo velké sucho, tak někde vystaly takové pousty kbelík vody do přírody. Tak po tom, co si zkusí v určitém časovém limitu přenést ty kbelíky a zkusí změřit, kolik vlastně donesly vody, tak jim dáváme tady ty zpětnovazební otázky, takže jak se jim to podařilo, jestli zvolili nějakou taktiku, ale hlavně směřujeme tam, kolik vlastně té vody nanosili, kolik, když to srovnají s tím, co zjistili, že spotřebují doma, jaké je to porovnání. A Moničina oblíbená otázka, čeho by se doma dokázali vzdát, jestli by teda používali tu pitnou vodu jinak, tak někteří samozřejmě vtipně odpovídají, že by se přestali mýt nebo by se nečistili zuby, ale v zápěti jako dojdeme k tomu, že opravdu by se na to asi dívali jinak, kdyby denně třeba chodili 5 kilometrů někde a přenášeli vodu. A na druhou stranu zase ukážeme, co z jednoho kbelíku vody, když budou jako šetřit, co vlastně takový jeden kbelík vody v přírodě znamená. Tak, teď poprosím Moni o slide zpátky. Tak, takže tady se ještě vracíme k té aktivitě. Mluvám se tady, jo. Tady máte ještě takové údaje, které vlastně najdete. Zpátky. Tak, tady najdete takové zajímavé ještě věci, protože děcka se na to i ptají, jo, kolik třeba a procent teda dětí nebo populace na zemi nemá přístup k pitné vodě, kolik naopak spotřebuje průměrný Čech. Musím říct, že jsme zjišťovali různé údaje a docela se to jako kraj od kraje liší. Je velký rozdíl i mezi venkovem a městy, takže zase je to ale i příklad toho, jak ty děti můžou pracovat s informacemi, že vlastně těch zdrojů je několik, že oni to můžou porovnávat, ověřovat, kde to zjistili, můžou si z toho udělat teda nějaký závěr, vlastně kriticky pracují s informacemi a dostali jsme se teda srovnáním nějakých údajů, že u obyvatel Prahy je to zhruba těch 100 litrů vody na den teda, a ve Zlínském kraji, v Pardubickém kraji jsme takový šetřilci, takže tady je to kolem 80 litrů vody, což je jako dobře. A když se to přepočítají na ten kbelík, tak je to vlastně 8 kbelíků vody a kolik jich teda oni v tom časovém limitu nanosili. Tenhle ten údaj je důležitý, protože s ním potom pracujeme dál, když se přecházíme do té druhé části programu a pracujeme teda ve skupinách. Takže Moni, poprosím tě, jestli to překlikáš dál dopředu. A dostáváme se k práci pro první skupinu. Tady už pracujeme teda ve 3 skupinách. Ta první skupina zkouší změřit, kolik za 2 minuty nakape vody, když vlastně se tak jako lehce povolí kohoutek, simulují to, když jim doma kape voda. Mají k tomu měřící sáček. Můžu i tady ukázat. Najdu, ale buď ho koupíte v lékárně, my jsme teďka teda zjistili, že na Vsetíně není k dispozici, ale je to tady takový stáček na měření mlíčka, když maminky kojí, ale dá se koupit i v nějakých potřebách, když tak vám ten odkaz ještě nazdílíme. A vlastně oni si nasadí tady ten stáček na ten kohoutek a měří, kolik za ty 2 minuty nakape vody a pak to převádí, takže máte zároveň i finanční gramotnost, převádí to, kolik by vody odteklo do odpadu za hodinu, za jeden den, protože často doma nad tím mávneme rukou nebo ve škole, no tak co, tak kape jako kohoutek. Ale teď oni najednou změří, kolik to je, pokud by to nechali kapat 7 dní,
tak kolik by to vlastně bylo a přepočítávají to na peníze. Takže to je první skupina, má tu aktivitu s tím kapajícím kohoutkem. Tak další zajímavá aktivita, která dětka hodně baví, tak je, že dostanou takovou tabulku, dostanou k tomu i samozřejmě v tom pracovním listě tahák, kde mají napsáno, kolik teda stojí ty 3 deci nebo litr kolik stojí jako ten čaj a podobně. A oni vlastně do té tabulky za každého z nich napíšou tu svoji denní spotřebu. Takže dám příklad třeba na řádek. Petr napíše, že spotřebuje půl litru vody, půl litru černého čaje, ovocný čaj nepije, kolik vypije 3 deci, já nevím, tady nějaké ještě slazené limonády, nebo mlíka, nebo nějakého toho slazeného piva. Spočítá to na řádek a vlastně k tomu má ten tahák v podobě cen a spočítá si, kolik zaplatí vlastně za den tu svoji denní spotřebu denního příjmu tekutin. No a pak to přepočítá na objem vody za stejné peníze, takže spočítá si třeba, že za ty tekutiny, které vypije, zaplatí, myslím si, 60 korun, a teď to přepočítá na vodu. No, tuším, že na tom dalším slajdu to je. Jo. Takže on si spočítá, že třeba za 30 korun si může, berte to prosím s rezervou, protože jsou to ceny, které jsme počítali, myslím, že už 2 roky zpátky. No, nebo 3 roky zpátky, no. Možná trošku jinak, takže chtělo by to asi zaktualizovat. Ale že třeba za 30 korun si koupí jednu bagetu nebo 2-litrovou láhev limonády, kubík vody ve Zlínském kraji vyjde na nějakých 85 korun, takže za litr vody u nás zaplatíme vlastně žádná celá 0,85 korun za ten litr vody a za 30 korun si tudíž může koupit 353 litrů vody. Pro děcka je to nesmírný jako aha efekt, že vlastně my jim taky říkáme, že úplně nejzdravější a nejlepší je pít vodu v vodovodu, ale teď oni najednou si to jako spočítají. A vím, že tady na Vsetíně jednu dobu byly velké reklamní poutače, že vlastně za korunu litr vody, co vidíte, že jsme se tak moc jakože neminuli, a že vlastně je to nejlepší a nejlevnější pít tu vodu z vodovodu. Tak. A jinak tady máte zase ještě další odkazy, protože kromě toho, že teda pijou to zdravé, že nepijou zbytečně přeslazené nápoje, že ušetří, tak ještě to má další dopad, ten ekologický nebo environmentální, že je to vlastně bez obalu, že nenakupujeme zbytečně petky a ty plechovky a podobně. Tak, jinak, kdybyste potřebovali potom si spočítat, kolik stojí kubík vody u vás ve městě, tak najdete tady na tom odkazu, už to tam zřejmě bude aktualizované, možná i za minulý rok, tak uvidíte, jestli se to tam najdete. Tak a jdeme na poslední aktivitu a to je, kolik vody spotřebuje společnost, tomu se říká vodní stopa a tady zase dětem nabízíme 5 výrobků, vybrali jsme ty, které v podstatě nejvíc jako používají, že Moni, když to klikneš na další, tak tuším, že tam ty obrázky máme, vy je dostanete taky vlastně v tom souboru, takže když se vrátíš, Moni, zpátky, tak jejich úkolem je udělat takovou hypotézu a seřadit vlastně ty výrobky podle toho, jak si myslíš, že jsou nejnáročnější na spotřebu vody. A potom si vyhledají tady právě na tom odkazu, který jim dáme, tak si vyhledají tu skutečnou spotřebu a dozví se vlastně, jak dopadla ta jejich hypotéza. A my to tady máme na tom našem taháku. Tak nevím, Moni, jestli to máme i na tom dalším slajdu, ale když tak já to řeknu. Ne, tak jsem to tam nedala. Takže nevím, jestli víte, nebo jste si to stihli teď někde vygooglit, ale nejnáročnější teda paradoxně, typl by si někdo, já jsem se dívala, kolik máme času, tak myslím, že si to můžeme dovolit. Typněte si někdo do chatu, který si myslíte, že tady z těchto výrobků, tak se nám tady objevují džíny. Ještě někdo si zkusí. Nemáme teda žádnou cenu, to asi takto online nezvládneme, jablíčko.
Ještě má někdo nějaký tip? Leši. Tak, takže už vás nebudeme dále trápit, ale ano, teď tam se někdo, teď se tam někdo trefil, ale já jsem to nestihla. Tak ten, kdo napsal čokoláda, tak se trefil, protože čokoláda opravdu je, co se týká spotřeby vody, tak nejnáročnějším výrobkem. Takže až si budete dávat na nervy čokoládu, tak si vzpomeňte a uvidíte, jestli vám ještě bude chutnat. V každém případě na kilo čokolády se spotřebuje až 17 000 litrů vody. A pak, pak jsou džíny, takže ten dotykoval džíny, tak je na druhém místě, tam se uvádí 8 000. Pak je to tričko z bavlny, to je neuvěřitelné, ano, tady píše Lenka, že to je neuvěřitelné, je to ta. Tak na třetím místě je tričko z bavlny, jsou 3 000 litrů. A pak už je to plus minus jako podobné. Takže my tady máme ještě mlíko, to je 1000 litrů, kilo pomerančů 560 a jabka jsou 822. Takže vidíte, že jako jsou to opravdu jako obrovská čísla. Teďka se dívám, že nám tady vypadl někde ten sešit. Ten někde v tom, určitě v tom té příručce je. Tak. Takže děcka to fakt jakože baví a hlavně se dostávají do toho reálného života. Je to taková ta praktická matematika a i ta finanční gramotnost. Tak musím říct, že když jsme potom tady ty aktivity prezentovali panu řediteli na povodí, tak byl úplně nadšený a říkal, že se mu to jako velice líbí, že tam je vlastně ten konkrétní dopad a to spojení s tou praxí. Tak, takže zase tady máte odkaz, potom, Monika, už, jo, tady dole máte odkaz, kde si zjistíte, kolik vody je zapotřebí k výrobě potravin. Můžete si zase jako to vlastně obohatit, nemusí to být jenom výrobky, ale tady je třeba ještě vajíčko, tam uvádí, jo, že na vajíčko je třeba 196 litrů vody. A můžete se potom bavit s dětma, kde to všechno je. No, vlastně kde ta voda v tom procesu, kde ji jako vidím. Takže je to samozřejmě ta výroba, ale potom je to i doprava, potom je to i to uskladnění, ten prodej a to všechno se do té vodní stopy započítává. A když půjdeme ještě dál, Moni, tak tady je vlastně, už jsme v té části po té výuce, po tom bloku a tady je takové doporučení pro děti, aby si udělali nějaký osobní závazek, jak uspořit vodu doma. Takže můžou využít ty výsledky z kvízu, můžou si vlastně tam se zmapovali, kde se ta voda u nich doma ztrácí, tak můžou buď třeba nasadit jinou hlavici na sprchu, můžou změnit nějaké postupy, můžou prostě zatahovat ten kohoutek vody, když si čistí zuby, můžou se místo koupání sprchovat, můžou chytat tu vodu, tak jak jste to viděli na tom obrázku toho belíku, že můžou třeba vodu, když umyjou nějaké ovoce, tak ona ještě není úplně znečištěná, tak ji můžou třeba použít v letě na zalívání a podobně, takže jsou tam nějaké nápady. No a nebo je tam potom doporučení pro třídu vydat se na nějakou exkurzi. A potom jsou tam ještě náměty, jak jsem vzpomínala, ekoškolu nebo nějaké další programy, tak tam máte i v těch, přímo v těch odkazech, v té metodice, ještě další odkazy a doporučení na různé badatelské lekce a podobně, které se týkají tady té naší vodní stopy a té průměrné spotřeby. No a zase k tomu, jak u každého toho programu, tak je tady ten ilustrační poster, který vlastně zůstává ve třídě a může dětem připomínat to téma po další dobu a tady přímo jim to ukazuje na spotřebu vody u těch jednotlivých činností u nich doma. Tak, já si myslím, že jsme na konci, jestli se nemýlím. Tady je ještě takové doporučení, jak jsme říkali, že bychom chtěli, aby jste šli i s dětmi ven, tak tady ještě takové doporučení pro práci v terénu. Jsou tady zase různé jako nápady a je to popsané v té metodice, jak Monika vzpomínala, ten odběr bentosu, nebo máme udělané takové jako plátno, to kreslil taky kolega Petr, který je autorem všech těch ilustrací, tak nám nakreslil i takové obrovské plátno, máme k tomu zalaminované obrázky živočichů, takže děcka vlastně dokládají, kde kdo bydlí a zase bavíme o těch souvislostech.
jak jsou důležití ti živočichové pro to, aby jsme vlastně i poznali třeba stupeň znečištění, to je vlastně odběr té bentické fauny. A máte tady praktickou ukázku toho, jak to probíhá venku, jak děcka v zápalu boje loví vodní breberky, pak je vlastně určujou, jsou k tomu tady takové určovací klíče, tady má holčička na klíně, no a na té další fotce máte ještě vyfocené to plátno, tady jsou ty obrázky a protože ne všichni, úplně jsme si jistí, kde která ta breberka bydlí, tak vlastně je to v plátnu i vyfocené s tím správným řešením. Tak to si myslím, že opravdu už jsme úplně na konci. Tady jsme vám ještě zhrnuli ty použité zdroje, takže tady, kdybyste se k tomu nedostali nějak v tom balíčku, který vám za chvilku asi Martin pošle, tak tady je ještě odkaz přímo na naše webové stránky, jsou tady ke stažení jak ty metodiky pro vás, pro učitele, jako ta celá jedna metodika, tak i ty jednotlivé metodiky podle ročníků. Máte tady tipy i na nějaké knížky. A jsou tady i odkazy, odkud jsme čerpali vlastně ty informace o spotřebě vody a o té vodní stopě a podobně. A i od těch vlastně o tom, jaká je spotřeba vody v těch jednotlivých krajích. A na závěr úplně naše odkaz na nás, takže Moni, opravdu jsme ve finále a jsme 7 minut k dobru, takže děkuji, že jste byli tak trpěliví, děkuji, že jsme to tak společně s váma zvládli, je to pro nás hrozně těžké. Pro mě teda určitě, protože vlastně mluvím jenom k Monice, ale aspoň to, já jsem ráda, že do toho se mnou šla, že jsme jako lektorky dvě a že se takto můžeme navzájem vlastně aspoň vidět a podpořit. Takže já vysílám teďka momentálně z tmavého Lačnova, kde je úplně jako tma a ta se propojuje s bílou tmou, protože tady opravdu hustě sněží a Monika je teda ve Starém Městě, se to neplatí, takže... Na druhém konci Zlínského kraje. Já jenom tady možná zareaguju na jeden komentář, já už se to teďka nepamatuju doslovně, ale pobavil mě, že si nějaká paní učitelka nebo pan učitel připadá jako trošinku něco, teďka nevím, jestli to bylo zloděj nebo něco v tom smyslu, protože vlastně všechno dostane hotové. A my právě se vždycky snažíme všechny ty naše programy dělat tak, aby je zaprvé mohl učit kdokoliv, protože tím, jak jako vlastně všichni pracujeme v těch svých organizacích, tak ne vždy jako je v našich úplně silách být všichni všude a pokryt všechnu poptávku ze škol. Takže se různě s kolegy tady z celého kraje a vlastně z těch členských středisek střídáme. Takže abychom byli opravdu, pokud to jde, aspoň trochu schopni se vzájemně zaskočit. Proto ty metodiky jsou, možná to někdy může vypadat až jako popsané dopodrobna, ale právě proto, aby i člověk, který úplně třeba v tom tématu není zběhlý, si s tím dokázal poradit. A za druhé prostě, když už tomu věnujeme tolik energie a času, tak jsme vždycky rádi, když se to potom používá opravdu, protože mně přijde trošinku líto, když spoustu materiálu skončí u učitelů ve skříních nebo v šuplících a stálo to spoustu peněz, třeba vypadají výborně, ale vlastně pak se nepoužívají, tak to je špatně. Takže pokud to budete používat, my budeme moc rádi a když nám třeba pošlete i nějakou fotku třeba z programu, který jste udělali nebo z aktivity, tak se taky určitě zlobit nebudeme. Určitě, protože pro nás to bylo hodně těžké vám to zprostředkovat tím, že to není praktické, takže jsme jako fakt lovili v našich, že teď ani neučíme přes to období prosinec a leden, tak jsme v našich archivech hledali fotky, aby jsme vám to trošku mohli zpestřit. A my, když učíme, tak zapomínáme fotit, že? Tak to je klasické, takže jsme některé fotky ještě jako dodělávali, ale abyste to měli aspoň trošku prakticky. A tak jsme moc rádi opravdu tady za tu zpětnou vazbu a možná by se slušilo ještě říct, to jsme ještě dneska nespomněli, že vývoj toho programu pro 6. třídy byl vlastně hrazen nebo spolufinancován z projektu, který jsme dávali na ministerstvo zemědělství a tu 7. a 8. třídu, tak to jsme asi využili dotaci ministerstva životního prostředí, takže děkujeme i těmto institucím a hlavně teda Povodí Moravy, že nás do toho takto ponouklo a přestože se nám to z začátku zdalo hodně jako nereálné, jednak to narvat do těch 45 minut a jednak vlastně víc říct těm tématům, tak se nám to
si myslím potom i díky tomu, že se do toho zapojili ti učitelé a řekli nám ta témata, která by potřebovali takto zpracovat, tak se nám to asi podařilo. I když vidím tu vaši odezvu, i když vidím, že to baví děcka, tak možná teď to vypadalo, že spíš jako hodně mluvíme, ale ono to prostě nejde. Jako musím říct, že kolegové se dokonce nabídli, že nás přijedou natočit, ale my jsme si to úplně nedovedli představit. No. Takže děkujeme. Tak my doufáme teda, že jsme splnili vaše očekávání. Líbí se mi krásný komentář, že se nás nejde naklonovat. Tak my někdy potom taky toužíme, popravit. Že bychom tak potřebovali, aby jsme byli na čtyřech místech a mohli dělat několik věcí za raz. Takže děkujeme opravdu za tu krásnou odezvu, to je velice příjemné. A věříme, že si všichni, já si myslím, že těch aktivit je tam ještě mnohem, mnohem víc v těch metodikách, protože my většinou skončíme na tom, že pak už říkáme, už bychom jako měli z toho zase ubrat, ať toho není moc, protože nás napadají další a další většinou v souvislosti. Takže myslím, že se tam najde. V každém případě je to vaše a vy si z toho vemte, co vám pasuje, protože každý si to stejně ještě uděláte. Určitě. Tak jak jsme zvyklí, kreativní čeští učitelé si to přizpůsobit. Ale použijte to. A když nám napíšete jakoukoliv odezvu a pošlete fotku, tak za to budeme určitě... Myslíte třeba nějakou další verzi, která nás ještě nenapadla? Protože my to předáme i panu řediteli Povodí a myslím si, že ten bude dojat. Takže děkujeme a loučíme se. Děkujeme a přejeme hezký zbytek večera. Opatrujte se. Naschledanou. Naschledanou.